Takže zdravím všechny, tady opět Biron a vítám vás u 17. dílu příběhu Karla Johnsona. Koukám, že vždycky, když začnu natáčet, tak tady ty NPCčka zešílej. Každopádně v dnešním díle se podíváme na úplně poslední 4 mise v San Fieru, které budou tak nějak tematicky souviset tady s naší prodejnou aut Vankar, kterou jsme si zakoupili na konci minulého dílu. Takže se připravte, že dneska budeme krást nějaká ta luxusní vozidla, která právě poté budeme naší prodejně prodávat. Nuže, jde se na věc. První mise nese název Vynulování. Read 'em and weep, cabron. Oh, so this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives? Want to get in? Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work. Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning. Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project. At last, it works. What works? Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. Oh, me. I don't know what he just said, but it's on. Yes, it's on. Wait, what's on? Okay. This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay. Ano. Už tady máme naše cílové vozidlo. S tím, že teďka jsme od nuly dostali nějaký fascinující vyhrávač signálů, který nám teďka umožňuje právě vystopovat to její vozidlo na základě toho, kolikrát ona zatelefonuje s někým. Že hádám, že asi ráda telefonuje při řízení, což jednoznačně nebudeme tolerovat, ohrožuje akorát tady zbytečně provoz, což se o nás teda rozhodně říct nedá, že jo, my jsme rozhodně teďka do nikoho nenaboudali. Každopádně, teďka teda budeme mít za úkol, ano, jsme ji vystupovali rychle, budeme mít za úkol i nějakým způsobem vystrašit, aby právě opustila toto vozidlo. Ty jo, vidíte to, jak řídí, ta ženská tady je úplně šílená, ty jo, tady normálně přejíždí chodce. Tak počkej, počkej. Já fakt teďka si nejsem jistý, jak je to teda, co všechno je potřeba. Jakože možná bude stačit i, když prostě vystoupím a sestřelím jí. Každopádně myslím, že v originále to bylo tak nějak jako, že prostě jde o to jenom jí vystrašit. Ale já nevím, no jako, že bychom právě... Já myslím, že právě stačí třeba zablokovat, ale koukám, že ona fakt jako má docela prostrach uděláno. Takže že bychom fakt, já nejdřív po ní zkusím jenom jednou vystřelit, jestli jí to třeba už dostatečně nevyděsí. Tak, jasný semafory, žádný stres, takže... Ne, počkej, dobrý, dobrý. Pohoda. Tak, ježíš, pán policajt, rychle nastupujem. Tak to se ani jako nezapočítala ta střelba, ne? To opravdu přece jen, ano, přece jen jsme ji správně zablokovali. A hned potom právě to auto s modralovým, no. Takže ten výstřel byl vlastně úplně zbytečný, akorát jsme si přidělali potíže. Každopádně nevadí, auto máme ukořistěno. Ještě by to po cestě chtělo se třeba ten wanted level, těžko říct kde. Aha, už vím. Už vím, kde ho se třesem. Otázkou je ano. Přesně zrovna jsem to chtěl říct, že než tam dojedem, tak scéně se mi to setřese přirozenou cestou. Takže teda, no takže už to prostě půjdeme teďka jenom zavést k nám do garáže. Tak jo, dobrý, pěkný drift. Jo, a jak se při té kaceně zase natočil jiným směrem. Tak. Jo, teďka se nám právě odemkla tady ta tunírna, kde můžeme tunit sportovní vozidla. Myslím, že teda konkrétně jde o Stratum, Uranus, Sultan a dal si teďka nevzpomenut, jo. Jo, ještě Elegy a to poslední, já nevím, já už dřív jsem to uměl úplně perfektně naspamět, teďka normálně s tím mám problémy to vyjmenovat. Tak dobrý, jo. Takže já si to jenom rychle uložím a půjdeme hned na další misi. A další mise, jo už vím, Chester, jo. A další mise nese název testovací neboli zkušební jízda. Hey, Carl! There's two cars on the list, is it? And they're in the showroom across town. Let's go get them. Always admired your direct approach, hombre. Přesně, proč ztrácet čas, tyjo? Bytečným placháním. Okay, let's go get those wheels. Jo, prostě Cezar přišel, řekl, že ví, kde se teďka momentálně nachází dvě vozidla, která potřebujeme, takže si prostě pro ně půjdeme, proč by taky ne, že jo? Takže... Proč bychom si taky rovnou nezali toto vozidlo, abychom
se tam dopravili rychleji. Pan policajt si ani nevšim, to se mi líbí. Tak jo, chce to zase nějaký pořádný drift. Jo, uznalo se to, haha. Jo, auta jsou v jiný prodejně, nádhera. Dobrý den, pane. Can I help you two, gentlemen? Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Yeah, that sounds like a good idea. All right, CJ, it's time to roll. Let's follow the leader, you better keep up. Tak, ano. Tady pan Cezar teďka. You a maniac, SA? Jak Magor vyjede, každopádně my nebudeme riskovat a pojedeme si takhle ze schodu, aby přece jen se nestalo, že to ještě převrátíme. Dobrý no, tak to jsme teda týpka docela dobře poslali do háje, jo. Můžeš nám pomoct tak, že budeš pomoct nějakému jinému idiotovi. A jo jo, to zní jako dobrý nápad, jo, týpek hnedka pochopil, že nemá cenu radši moc si koledovat, takže teda teďka máme za úkol pronásledovat tady pana Cezara. A trochu se teda zběsile projedeme, no. Tuto misi mám docela rád, je taková zajímavá. Že opravdu, sice je to jenom o tom, že jezdíte městem, ale právě, že to vychytaný, takže právě to tady je zajímavější. Jo, myslel jsem, že ta tramvaj sundá nějakého toho policajta. Nevím teďka, jestli to tak bylo v originále. Jo, a teďka teda aktivujeme Nitro, který teda, no, přiznám se, že, o, teďka prudký zatočení. Přiznám se, že teda Nitro se mi nějak extra nelíbí. Nevím, jestli jako je to chyba v efektech, nebo jestli je to jenom o vkusu, každopádně. No, mohlo to být hezčí. Nevadí, no, takže teda pokračujeme v pronásledování. Dobrý den, pane policajt. Čekám teda, kdy zase přijedou nějaký další policajtský auta. Vždycky je to právě potom zajímavější. Jo, už jsou tady, už jsou tady. Tak, no. Tak už si tady zaskáčem. Tak, jo. Policajt naboural. Tak, jo. Ježíš, já vždycky se podívám dozadu. Ale mezi tím tady Cezar, tyjo, úplně prudce zatočí, tyjo. To je blázen. O, dobře, pěkně to tady si zadriftoval, tak, no, to spíš byl jen smyk. Tak, jo, teďka tady tak trochu projel stromem, to taky fascinující. To víte, když jste dobrý řidič, tak zvládnete projet i stromem, tak jo, teďka teda pojedeme do uličky. Tak, a co pak to tady máme, tady nějak, tady zrovna Cezar zpomalil, takže rychle se musíme otočit zpět, to je taky fascinující. A originální, no, že právě taky mám to tam policajti zablokovali, takže jo, teďka tady uzavírka, tyjo, po vzoru Vltlska. Jo, takže to tady, jo, samozřejmě Cezar zase si zaskokánkuje, každopádně my se to projeli, no. Je pravda, že v této misi jsme v podstatě dělali pravý opak rebelování, jednak tím, že jsme právě vybrali tu bezpečnější jízdu po schodek a druhák ještě tím, že, ale alespoň jsme dorazili jako první do cíle. A druhák právě, že jsme tam nevyužili skokánek, no, ale tak jako, dobrý, užili jsme si. Mise byla fascinující. Takže Mission Passet Respect Plus. A další mise nese název Zrychlené celní řízení. Yeah, I got it. It's in the manifold. Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn. Hey, Cease, your boy is here. He ain't my boy. Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right? Yeah, I know, but I just can't get it out the back of my mind. Moms, sweet, smoke. I just can't let that go. I know. So what we gonna do about sweet? See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer, okay? Okay. But be careful. We ain't trying to lose you again. That's right, sis. Good looking out. Hey, Carl! I got a rap to you, Holmes. I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list. So he marked the container with a spray can, but it might be too late. The ship's loading and it moves out tomorrow. Okay, let's go peep it out. See what we can see. Takže kacena začala tak, že právě
jsme se bavili Scandal o tom, jako jak už jsme se vlastně změnili, že už v podstatě jsme daleko od Grove Street. Už negengujem, jo, hnedka se nám do auta zade v pohodě. A jde o to, že ano, samozřejmě CJ by se docela rád vrátil v první řadě, ale musí ještě aspoň dořešit svíta, aby ho aspoň osvobodili z vězení. Každopádně teda ještě to nějakou dobu potrvá a právě potom přišel pan Cezar, že zná někoho, kdo právě teďka nás informoval o tom, že tady v docích je nějaký kontejner, ve kterém se nachází další naše cílené vozidlo, takže jdeme teďka k jeřábu. Jdeme si teda toto vozidlo ukořistit, takže... Jo, Kaya Johnson, ten umí prostě všechno. Ten prostě umí ovládat i jeřáb, akorát samozřejmě, ano. Zvládne ho ovládat jenom za předpokladu, že se poblíž něj nenachází žádné vozidlo, protože ta klávesa ho trochu mate, tak. Tak a vzhledem k tomu, jo počka, zmíníme si, jakže se to, aha ono, ono se to asi jenom na chvilku nahodilo, tak a už můžeme normálně ovládat. Takže ano, vzhledem k tomu, že ten kontejner, ve kterém se nachází to naše cílené vozidlo, měl být označen sprejem, nebo prostě tam na něj mělo něco být nasprejováno, tak se zjistil, že bohužel žádný takový kontejner tam není, takže budeme muset otestovat všechny tři kontejnery a zjistit, ve kterém se tam nachází ono vozidlo, takže nejsem si jistý, jak to je vlastně udělaný, jakože počkat, musíme snížit ten, jo, právě, ono jako, jak se snižuje a zvyšuje ten špunt tím Z-kem a C-čkem, tak přiznám se, jako, přiznám, bohužel tohleto ovládání nejde přenastavit a je to hrozně nějaký matoucí, no. Takže teda hlavně zase opatrně položit na zem. Jo, počkej, možná ještě, ano, víc do checkpointu, tak dropneme backspacem, jo, to je taky fascinující. Jo, takže tohleto není ono. Mimochodem, když dám Včko, tak ano, jako můžu si navolit ten jiný pohled, ale ne, že by to k něčemu bylo, ne, je samozřejmě nejlepší tady ten. Ale fakt nechápu, proč znamená Zko a Cčko prostě, proč to prostě nemůže být levej shift a mezerník, nebo ideální šipky, nebo já nevím, no. Ale teda aspoň, že... Počkej, jenom si teďka právě nejsem jistý, jestli právě to je udělaný tak, že... se, špatná klávesa. Že musíme všechny ty troje kontejnery, ale myslím, že jo, no, myslím, že to právě nefunguje, takže prostě jako, že z těch tří kontejnerů opravdu je jeden z nich ten správný, ale je to po každý jako udělaný, myslím, že tak, že opravdu nejdřív musíte prostě sundat dva ze tří a potom ten třetí, až to vždycky je, no, takže hold, sundáváme druhý. Jo, ještě kousek, ať zase je to Enio Nuno do checkpointu, tak, backspace. No luck, CJ, jo, jo. Přesně tak. Mám pocit, že i ty auta jsou pokaždý úplně stejný, že první je Club, druhý Perennial a třetí teďka už bude Jester, takže ale, ano, zase Zko, Cčko. Já tak nesnáším tohle, tady to ovládání upravený. No, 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 čapne to, dobrý. Takže zase vezmem. Tak. Ale fakt by mě zajímalo, koho to jen tak napadlo prostě si říct, tyjo, jaký dát klávesy na jako snižování a zvyšování špuntu u jeřábu. Co třeba Zko a Cčko. Prostě klávesy, které jsou na úplně odlišných místech a nemají spolu nic společného. Dobrý nápad, ty vole. Řekl druhý. Dobrý, no, takže to už by bylo. Dobrý, dobrý. A co pak to tady máme, nějaké problémy? Co tady, pánové, zase mají, doufám, pestrobarevný hadry, protože v originále zase všichni vypadali stejně. Tak ukažte to. Hey, what the fuck do you tak přece jen dva z nich mají stejnou bundu. Jo, a teďka rychle musíme pomoct Cezarovi, protože oni mají docela, přestože mají jenom pistolky, tak jako ubírají Cezarovi docela dost HP. Tak, no. A taky jim nejde dát headshot, jsem si všiml, já tady střílím do nich nějak dlouho. Mám nějaký lepší kalibr. Mám sniperku, tak si to skvěle otestujeme, jo? Ty headshoty. Takže. No tak vidíte jako, jo, všimněte si, že se mi neustřelil vloženě palici. Kdyby jim šla headshot, tak by jim šla jako ustřelit celá palice. Ale my tím, že právě, je to, samozřejmě to je logický, že to se střílí na jednu ránu, protože samozřejmě sniperka je tak pojatá. Ale jde o to, že
prostě mají furt hlavy, nejsou bez hlavy, chápeme se. Dobrý, no takže, to jsme teda vyřešili, jo, tady ještě opatrně. Vím, Jacky, že se teďka zohledňuje na naší odměně, jak moc to auto poškodíme, zdá se, že snad ale jsme ho vyloženě nepoškodili. Ale jako vím, že i v originále, jako jsem si musel dát pozor na tam ten hrbolek. Tak, teďka ještě tady opatrně, ano. Ať to mám hezky plnou sumičku, tak. Hey Holmes, that was fun. We should do that again. Jo, měli bychom to podniknout znovu, výborně. No nevím, no jako zrovna bejt tebou, tak bych jako si moc to nechválil, přece jen tě málem rozstříleli, tyjo. A to na tebe šli s pistolkama. Dobrý, no takže teďka se nám zpřístupnil export out, to je, že můžeme v docích právě nakládat jeřábem na loď nějaká cílená vozidla. Tomu se všemu budeme věnovat až po dohrání příběhu, kdy právě budu hru dohrávat na 100%. Tak, a kolik teda? 7250, jo. Jo, tak teďka nevím, když tak mi napište do komentářů, jestli je to maximální částka. Každopádně myslím si, že kdybychom to nějak ťukli, takže by tam asi, že většinou se právě ty částky, že to nebylo nějakým způsobem zaokrouhlený, zatímco tahle ta částka jako, sice taky taková zvláštní jako 7250 zrovna, ale myslím si, že třeba, když jsem to tehdy ťukl, tak třeba ta odměna byla třeba 6471 a takovýhle úplný náhodný čísla, chápeme se. Nebylo to prostě nic jako hezkýho, tak. Dobrý, no takže zase uložíme pozici a jde se na poslední čtvrtou misi. No a další mise nese název Bodné rány. Hey man, where you been? I tricked one of the cars on a shopping list. But the crazy bitch, she dressed like the devil. I've been following her for hours, but she stopped for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me. Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turns ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down. Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity. You know what? I think I got an idea. Tak, Kaya Johnson má nějaký ten nápad a zdá se, že nápad byl okamžitě zrealizován. Ano, přesně tak, máme tady připraveno vozidlo, které má v sobě osnaté pásy. A to z toho důvodu, neboť právě teďka Cezar se trochu vytočil, když se snažil získat poslední auto do našeho biznisu. Neboť řidička onoho auta jezdí očividně jak blázen. Tady skáká dobře, bylo obtížné to auto od ní získat, neboť nesmí do něj příliš bourat, aby nebylo moc poškozené, protože potom je nám to auto na nic. No a vzhledem k tomu, že v zápalu hněvu ho i napadlo, že by nebylo od věci, kdyby to tedy bylo možné zapojit do toho policii, právě, protože právě policajti by aspoň mohli prostřed pneumatiky, tak právě Kyle Jones napadlo, proč nevyužít auto, které má v sobě ostatné pásy, abychom jí teda ty pneumatiky opravdu propíchli a následně máme možnost se auta bez problémů zmocnit, takže teda jdeme na věc, už tady máme onu zběsilou řidičku, ano, ano, nádhera. Koukám, že předjíždění autí moc nejde, tak. No, teďka se tady točí do kolečka, to bylo taky velice geniální, takže teda jakže se dropuje tím backspacem, jo, to je taky zvláštní, já jsem zvyklý z VTLSka, že se to aktivovává tím levým tlačítkem na myši. Takže teda, no, trefili jsme to, jasný, krása, takže ženská už se, no, fascinující. To jako tady boura do aut, to ti jako přijde úplně v pohodě a potom, když někdo propíchne gumy, tak hnedka šílíš, ty jo, a utíkáš. Dobrý, no, takže auto máme. Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, eh? Popped her, just about to fix the tire, should be back any minute. Okay, careful with that pouch repair shit, it's nasty stuff. Will do, later, man. Jo, všiml jsem si taky, že to skytal řidič za ním. Jo, ještě nás málem přejel za trest. Dobrý, no takže to jsme teda vyměnili pneumatiky a teďka už nezbývá nic jiného než auto zavést k nám do garáže. Mimochodem nejsem si teďka jistý, jestli v té misi se nezohledňuje poškození toho auta. Každopádně doufám, že ne, protože už teďka jsem to auto tak trochu ťukl. No, trochu jsem mu pokřivil úsměv, jak můžete vidět.
Tak jo, pěkný driftek. Tak a to mi prosím vás řekněte, že dostaneme nějakou hezkou odměnu, že jestli to bude nějaká hnusná částka divná, tak budu naštván, protože budu vědět, že jsme to podělali. Dobrý, no takže teda teďka jsme získali nový asset, neboli dolar, který nám bude vydělávat zase po dobu nějakýho časového úseku. Jo, dobrý, pohoda, $5,000. Nějaký určitý obnos, stejně jako prostě už nám vydělává zero obchod. Mimochodem, mohli bychom si jít vybrat vlastně náš zisk ze zero obchodu, je pravda, že přece jen tehdy si pamatuju, jak jsme s tím měli strašně moc práce, že jsme museli schánět peníze tím, že jsme zabíjeli dealery v Los Santos. Již, prosím tě, vystup. A potom, že jo, jsme ve výsledku zjistili, že ty mise samotný nám vydělali míň, než jsme jakoby investovali do samotné koupě toho obchodu. Takže ano, aspoň že tady máme už těch teda 5 000, což je maximum. Tak aspoň teda, myslím, že tehdy ten obchod stál nějakých 30 000 a ty mise vydělali 16. Nějak tak to bylo, no, takže dobrý, takže jsme teďka už jenom 9 000 mínusu, dobrý. Každopádně teda pro tohle video už je to vlastně všechno, já pevně doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, naudit odběr, video sdílet a já se s vámi loučím, prozatím čau.